Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí všechny milovnice jiných kousků, mimořádných kousků. A bude to skutečná paráda, protože se ponoříme do značek, jako jsou Soukomfy, Nedenmark, což jsou vlastně značky, které právě umí s trendy a s nějakou aktuálností velmi dobře pracovat. A my už pojďme rovnou na video. Na videu jste viděli Soukomfy. Krása minimalismu spojená s La Gabriela Collection kabáty. A ano, byl tam ten onen šedý, na který se neustále ptáte, protože se vám velice líbí. Takže aktuálně na www.lagabriela.cz najdete všechny krásné kabátky z La Gabriela Collection, kromě dvou, které se necháme jako prémiové na trošku pozdější období a určitě pochopíte proč. Každopádně, kdo se zamiloval do toho šedého, a musím přiznat, že já letos inklinuju k dlouhým kabátům a opravdu jsou skvostné, nádherné. Kdo chce vědět, jaké vlastně jsou, tak si určitě pustí speciály na kabáty, protože tam popisujeme to, proč jsou tak teplé a proč jsou tak skvělé právě na zimní období, které za chviličku určitě přijde. Takže já věřím, že kdo si od nás pořídil kabát, tak už je předpřipraven. Aktuálně Soukomfy mám na sobě úžasný basicový top. Je také v černé barvě, ženy to jako žvíkačka, je to žebro, krásně to vykrouží postavu, ale je to uděláno tak, že mám na sobě teď aktuálně 36 a vidíte, že tady je ještě jako prostor. Takže kdo má rád hodně nasoslé věci, tak takhle ty hodně vyštíhlené, tím myslím, tak to je právě ta správná cesta vzít si o velikost ještě menší, než obvykle nosíte. Viděli jste na videu bombastickou sukni, kterou já vřele doporučuji, protože má pružný pás, má dvě velké kapsy, nevím, jestli to na videu teď půjde vidět, ale má úžasné dvě velké naložené kapsy a je to taková ta sukně, kterou když podvléknete, můžete nosit i v zimě, když ji necháte být jen tak, tak ji můžete nosit teď aktuálně klidně s teniskami. Takže za mě dvě úžasné věci, které se v šatníku prostě hodí, řekla bych, na věky věku. Soukomfy teplákovka. Viděli jste na videu a já ji ještě takto přiblížím, abyste si skutku byli jisté, že to patří mezi opravdu nádherné kousky a nádherné pilíře do šatníku. Já vřele doporučuji na cestování. Letíte někam, potřebujete pohodlný komplet a nechcete letět prostě v černé nebo v tmavých barvách, máte chuť na barvičky, tak toto je právě ta barva a ten střih, který si myslím, že působí dostatečně městsky. Avšak pohodlím je to samozřejmě teplákovka. Ideální stav k tomu nahodit na nožky, prostě tenisky a běžíte. Takže na procházky do města, na nějaké nádherné dovolené tady v horách a nebo do letadla. Jako novinky jsme pro vás naskladnili spoustu čepeček, šál, rukávec a jiných kousků, které jsou nejenom nádherné, hřejivé, hebonké, měkonké, ale také trendy. Jeden z aktuálních módních trendů, které můžete vidět kdekoliv ve světě, jsou tyto kapuce. Velmi praktické, pokud nemáte rádi vítr v uších, jste opravdu rádi takhle zahalení, zabalení, tak máme šedou, béžovou, černou, prostě navštivte náš e-shop www.lagabriela.cz.
přejdeme k Nydenmark a pojďme si ukázat velmi netradiční kousky, které jsme si pro vás přichystali na podzimní sezónu. Tato vesta. Ženy, kůže, to je alfa omega povídání o modě. Letošní opravdu velký trend je kov, jsou to světlé barvy, total look od hlavy až k patě a právě kůže. Zajímavé volánkování, takže velmi vhodný kousek pro ženy, které třeba mají i plnější pozadí a chtějí tu postavu trošičku jakoby vykonstruovat tak, aby veškerá pozornost přišla právě nahoru. Málo žen s tím pracuje a já prosím, zamyslete se nad tím, jestliže máte padlé ramena, kulatá ramena, prostě ta postava není vyvážená, tak přemýšlejte nad tím, zda do mody k sobě do šatníku nezačlenit například vycpávky, anebo tady tyhle ty různé rukávy, které mají puf, partie, ramen, nařesení a ty dámské ženské efekty. Kouzelné šaty, které můžete nosit na den, ale také na večer. Opravdu záleží na stylingu, takže když to chceme povýšit, ty šaty na večerní události, nezapomínejte na doplňky a nezapomínejte také zdůraznit váš pas, pokud tam ten pas je a chceme ho ukazovat. Pokud ne, tak právě necháme čistotu toho, že je trošičku ta pasová linie zvednutá výš, tak aby nám to krylo partii bříška a prostě ten střih byl lichotivý i pro ženy, které to bříško prostě mají a nemohou si třeba dovolit přepásávat v pase. My jsme na videu viděli, jak tyto šaty působí, když se na ně dá třeba svetřík, nebo když vrstvíme trošku jinak a dáme jiné doplňky tak, aby to bylo na den, klidně k teniskám a klidně tak, abyste to mohli nosit i do kanceláře. To jste viděli, každopádně my se teď pojďme zaměřit ještě na pár detailů, které jsou tady za mnou a jsou velmi zajímavé a určitě byste chtěli vidět zblízka. A to je toto pončo, které tak nazýváme, pro nás je to spíše vesta, je velmi zajímavě rafinovaně řešená pro ty, kteří milují minimalismus. Je tam vlastně modrá s černou, tak to v kombinaci, takže se dá kombinovat jak s denimem, tak s černými barvami, což je geniální počin. A tady vidíme asymetrický rukáv, vidíme nástřihy po stranách, výborně to vypadá na různé košile prodloužené, na šaty úzké. Opravdu těch kombinací je mnoho a je to ten kousek, který vás zahřeje a mimochodem zkoušela jsem to na koženou bundu a také je to teda delikátní záležitost. Jestliže máte rády tyto jiné kousky v šatníku, kvalitní a zajímavé, tak já vřele doporučuji tento kousek. A určitě neopomeňte teďka v novinkách tady tyto síťoviny, které vlastně jsou takhle dvojité a jsou řasené v partii bříška. Takže si můžete dovolit i vlastně krásnou podprsenku, pokud jdete třeba na večírek, protože večírky už se nám také blíží a my víme, že vždycky hledáme něco, v čem třeba budeme takové ty jiné, takové to, co běžně nenosíte. Prostě vidíte z komfortní zóny a zkuste něco jinak. A nebo samozřejmě ukázali jsme si i běžné stylingy na denní nošení, kdy právě tento kousek perfektně poslouží jako podvrstva pod různé vesty a pod různé právě ty ponča, pledy a tak dále. We'll be right back.
Další báječný kousek, který tady je, tak ten vám také musím ukázat, protože je to vesta. Vesta, která je do O, takže tvoří takový velmi zajímavý look. Výborně to vypadá k širokým kalhotům, takže kdo si oblíbil teď aktuální trend širokých kalhot, tak já vřele doporučuji vesty, které jsou prostě jiné. No a samozřejmě, jak vidíte, ty nápletové jakoby rukávky, ty křídílka, tak za mě tato vesta patří mezi prostě snové kousky, které ty jemnější z vás, které nechtějí tu vestu ve sporty stylu, určitě ocení. Moment, který tady pro vás mám, je samozřejmě kov. My už jsme si o něm povídali mnohokrát, ale milé ženy, někdy se bojíte, že je to prostě příliš. Já si to vůbec nemyslím, protože kdo zaznamenal, tak ve velmi velké oblibě se stala teď aktuálně barva šedá. Šedá nám bude válcovat sezónu, doslova. A právě tato kovově stříbrno, zelenkavo, růžová, fialová, tam se opravdu zrcadlí všechny barvy, tak bude báčně vypadat k té šedé. Takže total look šedé, na to nahodíte jednoduchou kovovou bundičku a máte z toho ten outfit buď na party, anebo samozřejmě jen tak do kanceláře, záleží kdo jak chodí. Já chápu, že někdo ještě chodí v business přísných pravidlech a podmínkách, pak doporučuji hodně značku Kira a jejich poslední kolekci, kde jsou kostýmky spíše elegantnější. Pokud ale tu eleganci trošku chceme rozbít a nabourat, tak je to přesně tady ten prvek, kde si zvolíme to kovové, k tomu dáme úplný basic, to znamená černý základový rolák, černý kabát, černé boty a křičet tam prostě bude doslova jenom ta stříbrná kovová. Ještě jedna praktická rada, já miluji tyto kalhoty, když prší, protože z nich jde všechno dolů, to znamená vezmete hadřík a prostě je otřete. To je taková praktická rada pro pejskaře, kteří chtějí i na té procházce vypadat dobře. No a já už tady zastavím a znovu připomenu jenom www.lagabriela.cz. Najdete všechny tyto krásné kousky a naše kabáty z La Gabriela Collection, kde teda přibyly právě ty dlouhé kabátky, nádherné květinové kabátky. No uvidíte, je tam opravdu z čeho vybírat, od základových prvků a kousku až po něco extra. Líbili jsme se vám, líbí se vám náš pořád, líbí se nám, co děláte, dejte like. Tady za chvilku bude lítat takovéto kolečko, kde je ta paní s těma taštičkama, takže když na něj kliknete, tak se stáváte součástí naší rodiny La Gabriela. No a máte se na co těšit, protože jistě jste si všimli, že nám přibyly nové informace, třeba o kabátech, kde jsme pro vás sestříhali ty díly tak, abyste si kabát mohli vybrat podle typu postav a mohli se inspirovat, jestli ten váš všetní je ten správný. A já už vám popřeju překrásný víkend, přeju, ať si ještě užijete to teplo, které vlastně máme venku, protože opravdu je příjemně i na procházky, když ve správný den vyjdeme a svítí sluníčko, tak je to skutečná nádhera. A chtěla bych vám poděkovat za přízeň a za to, že objednáváte, protože pro nás je to samozřejmě důležité a je také důležité to, když dáte like, protože to je pro nás vlastně zpětná vazba a odměna. Já vám děkuji, že jste a příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Moda bez mola s La Gabrielou. Mějte se nádherně. Naschledanou.